Tak uvolni sa. Čoho sa bojíš? Píchali včera, tak píchneme do druhé. Musí se to střídat. No, dobře. To si vezme, že budu říct, toho nechá, nebo mu to nepíchnu. Však čo si malé detsko, však nech ti sestnička pekne a máš pokoj. Lehnout. Ľahni si na brucho. Ľahni si, jeď. Však sestnička nemá len teba. Tak, pryč. Tu ruku pryč. Když bude zatínat ten zadek, bude to bolet. Uvolni sa. No, je jenom chvilka, jo? Já vás takhle. Myslíte na něco, mi řekněte, Jo. co tu děláte za práci? Železo viažeme. Armatúru. A za ní železa, ne? Takový silák. Tak sa bojí. A bojí, že jo? No. Na to někde na Lipě nebo v Kurmově, nebo kde to má? Nie, my sme na rakúskej strane. Tam sú hneď hranice. No, tam jezdíte jako... Dobrý, v klidu. No, důležitý je Ať povolit. na to nepije alkohol, jo? Na ten Nie, nepije.